tomu i nasvědčovalo, že domáci měli obrovský tlak přes silovku, ale my jsme to všechno přestáli a i díky samozřejmě nadstandardnímu výkonu našeho golmana dneska a ten výsledek je zkreslující 4-0, určitě možná neodpovídá té hře 4-0, ale výsledek 2-0 jsem bral za odměnu, protože ti kluci dneska dřeli srdcem, nohama, rukama, tolik zblokovaných střel, co dneska předvedli borci, tak já jsem možná nezažil někdy i v extralize, takže ten výsledek se strašně rvali, i když to opticky možná vypadalo, že domácí jsou lepší, ale my jsme se snažili o to, aby ty střely byly z prostoru někde od mantinelu, od modrých čár, což většinou bylo a my jsme byli ti, kteří byli hladoví před tím gólem, myslím si před gólem jako naším golmanem, kdy jsme ty doražky pokryli a jednoduše vyhazovali puky, čekali na breaky, takže já před klukama poprvé za těch 5 dnů, co jsem u nich, obrovský dík do kabiny za ty 3 body a to je asi všechno. Díky, Václav, proč byl rovnice? Já dneska bych to vzal trošku víc obšírnějc. Jsme tady všichni, takže hokej se hraje na góly, my jsme žádnej nedali, proto jsme prohráli. A kdybyste se chtěli zeptat někoho, tady my všichni jsme zodpovědní za ten výkon našeho týmu, všichni jsme tady na jedné lodi, vyhráváš, prohráváš jako manšaft, tak se ptejte tady kohokoliv, na koho máte otázku. Všichni jsme zodpovědní za ten náš výkon dnešní. Prostor pro vaše dotazy. Novináři jsou zaskočený. Já myslím, že otázek je plno, tak se ptejte. Dneska jsme vám tady všichni plně k dispozici. Tak nám řeknu ve skutečně, čím to bylo, že jsme nedali ty góly, tvůj pohled na to nejdřív. Tady, vyber si. Tady. Já jsem na střídejce. Já stojím, já se dívám. Tak pojďme zvolit někoho potřeba. Tak kapitán, Rendo, lidi. Rendo, prosím tě pěkně. Jak ty si to vysvětluje, že to vypadá? To je naše dlouhodobá neschopnost. My prostě vysvětlíme, spravíme nějakou analýzu před zápasem a i Dvoumanovou a všechno v podstatě ta příprava je dobrá a keď jde na to lámaně, nejsme schopni prostě to tam nějak poslali, bychom měli dojít. Já nevím, či jsme splašení, alebo nevím si to vysvětlit, ale ty šance jsme myslím, že mali dost na to, aby jsme nějaké goly dali. Náš problém je takisto aj to, že my prvých 10 minut vstupujeme do supera a mi potom dojde, jak by jsme byli hrozně zklamali z toho, že nedáme góla a potom ta hra, my se necháme trošku uspat a dostaneme góla a usadili sami na to, je zápas po zápase, ale nedali doma. Dojde mi, že vonku hráme líp než doma, no. Če je trošku smutné. No. Díky. Trošku jsme se můžu zeptat, ke konci tam byla situace, kdy se to ještě mohlo zlomit a skočili jsme tam dokonce v 7 hráčích. Jak se to do toho přihodí, to je asi velká chyba. No, to je obrovská chyba. Jak říkám, je to chyba nás všech. Samozřejmě by bylo fantastické, kdyby jsme hráli v tom momentu přesilovku, mohlo se s tím ještě něco udělat. Skočili jsme tam 7. Teď už bych se k tomu nevracel, ten zápas je za námi, ten už je prostě odehraný. A v ten moment jsme byli v 7, takže zasloužený vyloučení proti nám. Ještě nějaký dotaz? Pokud to tak není, tak já ukončím oficiální část. Děkuji.